Tak já děkuju za nominaci od Káti a tímto bych chtěl taky pozdravit ze Švýcarska svoji rodinu, kamarády hlavně, jo. A tímto bych chtěl taky nominovat svý dva bráchy, Lukáše a Ládíka, taky teda mýho dobrýho kolegu Mira Štefančíka, který to zrovna točí. A tak nic, no, jdeme na to.